Položením věnců a kytic zahájili představitelé města Otrokovice i dalších institucí oslavy státního svátku při příležitosti samostatnosti Československa. Po venkovním ceremoniálu se pak všichni přesunuli do Otrokovické besedy, kde se uskutečnilo předání ocenění osobnost města Otrokovice. To letos obdrželi dva pánové, Albert Antonín Černý a Jiří Holub. Je to pro mě opravdu velice dojemné, protože já jsem prošel prakticky půl republiky, nikde jsem nebyl pořádně doma a najednou jsem zakotvil tady, takže to ocenění z tohoto důvodu je pro mě opravdu veliké. No a to, že se k tomu druží to, že jsem pro republiku a tím pádem i pro Otrokovice něco udělal, tak samozřejmě to mě také těší. No. Škoda, že už nejsem ve věku, řekl bych, dorosteneckém, protože jinak bych velice rád udělal daleko víc. No, rozum by ještě stačil, ale tělíčko už chátrá, bohužel. No, jako já jsem strašně mile překvapen, že to prošlo všemi schvalovacími řízeními a hrozně si cením toho, kolik lidí do toho zapojených a že museli kvůli mě se zvednout, vytáhnout paty a vytvořit tento krásný program. A sám jsem překvapený, jak pestrý byl můj život, ani jsem to netušil. Tak my, když jsme komponovali dnešní večer, tak jsme přemýšleli, jak ho udělat onačejší, jiný než každým rokem. Takže první, co jsme se rozhodli, tak my máme 875. výročí založení města, první zmínky o Otrokovicích. Takže protože pan místostarosta i pan starosta sbírají mince, tak měli jsme stejnou ideu, že bychom mohli nechat vyrazit k tomuto výročí pamětní medaili. Když už jsme ji teda nechali vyrazit, tak pak jsme přemýšleli, komu ji dáme. A tak jsme přišli na to, že máme v Otrokovicích, že je spousta občanů, kteří odvedli tady skvělou práci a byli oceněni městem Otrokovice. A mě trošku vadí, že oceníme, ti lidé prostě odejdou na nějaký zasloužený odpočinek a potom už si jich nevšímáme. Takže jsme to udělali tak, že prostě je tady skupina lidí, kteří určitě přijmou tuto medaili a samozřejmě bude to pro ně i jakási alespoň malá symbolická odměna a poděkování za její práci, kterou odvedli v Otrokovicích. Takže ten nápad byl dobrý, protože mám příznivé ohlasy jak od těch oceněných, tak i těch, kteří navštívili tady tuto akci, takže akce se podařila a už se těším na příští rok, co vymyslíme nového. Společenský dům hostil sice menší, ale velmi významnou akci. Za účastí předních architektů se tam konala přednáška o profesoru Karfíkovi, který se zasloužil o vznik Baťova. Akce se konala v rámci oslav 80 let založení společenského domu. Význam profesora Karfíka nebo architekta Karfíka pro Otrokovice je vidět zejména právě tady v tom prostoru kon společenského domu. Tady jsou totiž stavby, které vytvořil výhradně on. Je to především samozřejmě společenský dům a hned vedle něho obchodní dům a naproti tomu bytovky. Zajímavé na tom je, že tyhle domy nebo tyhle objekty jednotlivé vznikaly v různých dobách, takže ten poslední vznikl až v roce 46, to znamená až po válce. A vlastně těmito třemi objekty Karfík vytvořil tvář Otrokovic, myslím si moderních Otrokovic průmyslového města současnosti. My máme jako funkcionalistickou stavbu číslo 1 v našem městě a u příležitosti tohoto výročí vlastně dnes probíhá seminář, který bychom mohli nazvat odborný, ale on není jen odborný, ale také přístupný těm, kteří vnímají architekturu amatérský, něco jako já, a jsem rád, že tady tyto akce se zúčastňují také studenti, kteří už mají nakročeno na cestu architektury. A v této chvíli bych řekl, že tam prostě zazněla slova, která řekla, že architektura vlastně nás provází celým životem od kolébky až vlastně ke konci. Je taky řečeno, že tak jako v Otrokovicích je společenský dům a my rodáci říkáme Spolák, tak má takový význam jako pro Paříž Eiffelova věž, jak Big Ben pro Londýn.
takže byť jsme menší město, tak máme taky takovou ikonu. Vůbec nelze hovořit jenom jako o hotelu, ale potřeba najít souvislosti vlastně s další architekturou, jak v Otrokovicích, tak také ve Zlíně třeba, nebo v dalších satelitních městech, ať už v naší republice, tak také na Slovensku, popřípadě ve světě. Takže jsem rád, že takto pracovně vlastně prožíváme 80. výročí a jsme hrdí na to, že máme takovouto stavbu u nás v Otrokovicích. Čas letí jako voda, říkali si výtvarníci ze Sdružení Rozumění, kteří v Otrokovické besedě uspořádali už 10. ročník Otrokovického salonu. A jak je v posledních letech zvykem, využilo této akce i město Otrokovice, aby zde pokřtilo kalendář pro rok 2017. Začínali jsme takový malý klub důchodců s kolegou Slámou a Jirkou Parmovým a mezi tím se událo mnoho věcí. Založili jsme spolek Rozumění, dneska máme 20 aktivních členů, udělali jsme mraky výstav třeba jenom v galerii, a galerie od roku 2014. Bylo 16 autorských výstav, které pořádalo Rozumění, dalších 5 chystáme na příští rok, do toho jsou výstavy na letního otrokovických slavnostech, jsou výstavy na louce, samozřejmě ty salony a tak dále, takže je toho mnoho, co je za námi, a z těch pěkných věcí, které jsou před námi, a tím bych si dovolil diváky už na příští rok pozvat, budeme v květnu vystavovat v divadle ve Zlíně, v horním patře, v horním vestibulu, a na závěr roku bude taková posmrtná výstava jednoho z největších otrokovických malířů, pana Jaroslava Dračky. To si myslím, že bude velmi pěkná, kvalitní věc, na kterou určitě přijďte. My se snažíme naplnit vizi města Otrokovice, protože příští rok 2017, bude rokem, kdy si budeme připomínat ničivé povodně, které postihly Otrokovice v červenci roku 1997. A my bychom si je chtěli připomenout velmi optimisticky. A jeden z takových nových produktů je právě kalendář Otrokovická imprese, který zachycuje vlastně vodu v Otrokovicích všemi směry. A kalendář je zajímavý tím, že autorem je náš otrokovický fotograf Pavel Lieger, který vlastně nafotil fotografie v jeden den a jednu noc. Takže doporučuji zakoupit, je to velmi kvalitní dílo. Jsem hrozně rád, že tato akce získává popularitu a každým rokem tady je více a více vás. Takže to je jako první radost. Druhá radost je ta, že umělci se emancipovali. Řeknu otevřeně, zhruba 4-5 let zpátky si hlavně stěžovali, že nemají peníze, tak jsem jim poradil, aby začali se emancipovat v této oblasti, protože si myslím, ta úroveň v té tvorbě byla zaručena už tenkrát. Takže oni se emancipovali, začínají to trošku přehánět, oni žádají více a více a my jim někdy vyhovíme. Takže jsem moc rád, že vidím usměvavé tváře a jsem rád, že umělci pokročili dál a vytvářejí prostředí, které začíná velmi konkurovat sportu, protože se vždycky říkalo Otrokovice město sportu a já dnes říkám kultury a sportu. Dlouho nezažila Městská galerie Otrokovice tak našlapanou přednášku. Do posledního místa zaplnil výstavní prostory otrokovický archeolog Pavel Onderka, který přítomným povídal o Súdánu i vesnici Wad Ben Naga. Je to už druhá přednáška v Otrokovicích po několika leté pauze a máme tu možnost i v Otrokovicích představit výsledky naší práce, ale ta přednáška se také zaměří právě na tu vedlejší činnost expedice ve Wad Ben Naga v Súdánu. A to na pomoc formou sociálních projektů, které podporuje město Otrokovice a jeho základní školy. Řeknu otevřeně, my s Wad Ben Naga vlastně spolupracujeme už delší dobu.
se v podstatě se jedná o obec, která je v lokalitě, která je velmi bohatá na archeologické nálezy, a pan Onderka, který je rodákem města Otrokovice, tam působí. Samozřejmě on vnímá také jakoby sociální rozměry jakoby toho území, to znamená, lidé tam mají problémy s vodou, mají tam problémy s budovami, které jsou určeny pro školství. Takže my jsme řekli, že budeme pomáhat. Takže my dlouhodobě pomáháme a je tomu i v letošním roce, kdy vlastně na posledním zasedání zastupitelstva máme nachystáno dalších 50 tisíc korun, které bychom jim rádi poskytli. Takže my si pochvalujeme tu spolupráci a navíc tam tedy je zpětná vazba, že někteří občané z Vladmunaga jezdí také do Otrokovic a oni se soustředují právě na mládež, na školáky, a to setkávání právě s kulturou lidí, kteří žijí v Africe, má ten benefit, že děti poznávají, že se dá žít i jiným životním stylem než u nás v Evropě.